My vás všechny dneska zdravíme od nás ze Santa Fe a momentálně jsme v přístavu a připlouvá loď s naší Nelinkou. Nelinka se vrací po 2 měsících z Česka, už se na ní strašně moc těším. Zatím ji teda nikde nevidím, ale my si tady na ní počkáme. A tamhle ji máme, ona o mě vůbec neví. Tak ji překvapíme. A za tebou vidím autobus, Nelly, tím jste přijeli, viď? Jaká byla cesta? Dlouhá. Hodně dlouhá, jsi unavená? Ne. A těšila jsi se na Filipíny? Jo. Už jo, viď? A co do školy zítra, těšíš se? To ne, viď? Ne. A těšíš se na překvapko, co tě čeká u nás doma? Jo. Jo? Co si myslíš, že to bude? Už jsem hádala všechny moje věci a zemím. Nevíš, viď? Takže to bude mega překvápko. No tak jdem pro kufry a jedem. Pozor, ať tě nepřejede. Pojď, pojď na stranu. Tak, madám, kde jsi? Nastupujem. Už ti to odjíždí. Tak čauky, uvidíme se doma. A my už jsme u nás doma. Tamhle nám přijíždí naše cestovatelka Nelinka. Tak pojď, Neli, pojď. Už tady na tebe čeká to velký překvápko. Tak schválně, má zavřený očička. Jdem si to zkontrolovat. Neotvírej oči, jinak to nebude překvápko. Nech je zavřený. Ty vidíš jenom tmu? Tak jdem na to překvápko. Tak 3, 2, 1, now! Vítej doma, Nelly. To je tvůj pokojíček. Vítej doma, akorát si to tu budeš muset ještě trošku zařídit, my jsme to nestihli tady dovybavit. Takže to tady zatím máš takový poloprázdný. Teda, budeš mít klídek od Daníka, zabouchneš dveře a Daník bude ve vedlejším pokojíčku. To by ukápla slzička. A kde máme tu naši školečku? Čauky, co děláš? Nakupuji uniformy. Nakupuješ uniformy do školy, viď? Takže zítra bude první školní den. A těšíš se? Jo, docela jo. Docela jo, viď? A jak vypadá tvoje uniforma? Sukni máš? A ještě nějaký bílý tričko, viď? A máma mi chce dát tohle. Ajajaj, to jsou klučičí košile, nemají trička, no. Co mám dělat? Přišli jsme pozdě, no. Hlavně, že mají sukně, viď? No tak my jdeme ještě teda něco koupit. A pak půjdeme na ten pokojíček, viď? Jo, a hlavně vrátit tu sukni. Hlavně vrátit tu sukni. A proč? Protože je moc velká, viď? No jasně, že jdeme na pláž. Máš nakoupeno? Mám. Všechny věci do školy máme? Tak jsme ready, takže si můžeme jít užívat. Jdeme na pláž. Tak jdem. A jsme tu. A jsme u moře konečně, viď? Akorát je to docela pod mrakem a za chvíli bude asi pršet. A bylo pod vodou, takže to je... No jo, byly tady povodně. Takže pláž je pěkně špinavá. Takhle jsme to tady ještě nikdy neviděli, viď? No to je teda, ale moře vypadá čistě. Jdeš zkusit, jaká je teplota? Tak co? Teplá, tak si to užij, začíná pršet akorát. Tak ahoj!